Ahoj všichni, v dnešním videu se podíváme na Tinder, nejrozšířenější seznamovací aplikaci a jeho největší skandály. I got a bad feeling about this. A předem chci říct, že dnešní video bude i svým způsobem celkem true crime, protože teda Tinder je seznamovací aplikace. A tak se čas od času stane, že se tam chce seznámit někdo i kdo nemá úplně ty nejčistší úmysly. A teď nemám na mysli večeři zdarma nebo styk na jednu noc. Pro ty, kdo by Tinder neznali, tak tady ta aplikace funguje tak, že se vám tam zobrazují fotky lidí z okolí, který máte nastavený, společně ještě s pár informacemi o nich, který tam prostě ten uživatel napíše, třeba takový jako krátký životopis, záliby, znamení z věrokruhu nebo třeba oblíbenou hudbu. A pokud se vám ten člověk líbí, tak přejedete prstem doprava a pokud ne, tak doleva. Tinder používá systém double opt-in, což teda znamená, že to propojení tam musí být vzájemný, abyste si mohli psát. To znamená, že teda oba musíte prostě přejet doprava, aby vás ta aplikace spojila. Takže dneska tady pro vás mám tři takové příběhy, kdy to nevyšlo úplně podle plánu a kdy se tady ty příběhy zvrhly. Takže pokud se vám video bude líbit, tak budu moc ráda za like a odběr a rovnou se na to vrhneme. Než se podíváme na samotné ty příběhy, tak tady je klasický historický okýnko a to dneska bude celkem rychlý, protože prostě Tinder není až tak stará aplikace. V roce 2012 prototyp sestavil Sean Redd, teda ještě s inženýrem Joey Munzoem. Původně se aplikace jmenovala Matchbox, ale pak se teda Sean uvědomil, že je to až moc podobný aplikaci Match.com, která už tu dobu existovala, taky to teda byla seznamovací aplikace a tak název změnil právě na Tinder, ale teda to logo společnosti, takový ten plamínek, existuje už prostě od začátku aplikace a přežil zatím všechny rebrandingy, ale třeba to swipenutí se do aplikace přidalo až po roce, co ta aplikace už běžela. Tinder si hnedka získal velkou oblibu a spoustu uživatelů. Do října 2014 zvládli uživatelé každý jeden den asi miliardu swipenutí a z toho teda vzniklo i 12 milionů matchů každý jeden den, což je jako za mě úplně obrovský číslo. V té době průměrný uživatel strávil na Tinderu asi hodinu a půl denně a otevřel aplikaci 11krát za den. V roce 2015 se potom přidala i funkce super like, což je prostě like, který můžete někomu dát a on to uvidí, i když on vám jakoby nedal like nebo neswipenul doprava. V roce 2017 dokonce Tinder překonal Netflix jako nejvýdělečnější aplikaci a jeho tržní cena dosáhla 10 miliard dolarů. V současnosti je Tinder tou nejpoužívanější randicí aplikací na světě. Každý měsíc se ho stáhne 6,5 milionu nových uživatelů a jeho tržní kapitál teďka dělá nějakých 45 miliard dolarů. Funguje ve skoro 200 zemích v 56 jazycích a podle odhadů ho využívá až 75 milionů lidí. V roce 2021 společnost oznámila, že pracuje na takzvaném Tinderverse, sdílený virtuální realitě, kde byste mohli jejich uživatelé setkávat, což jakože pardon, ale tohle už trošku hodně zavání Black Mirror a nevím úplně, co si o tom myslím. I got a bad feeling about this. Asi nejznámější případ je Shimon Heada Hayut, který ho možná budete znát jako Simona Levieva, ale teda spíš jako Tinder Swindlera, protože teda Netflix o tady tom frérovi natočil i dokument. Takže pokud by vás o něm zajímalo víc, tak ten dokument má skoro 2 hodiny, takže se tam můžete určitě mrknout a dozvíte se podrobnější informace. Já jsem Shimona dala umyslně na začátek videa, protože on byl jenom podvodník a jako jo, teda připravil ty ženy, se kterýma se vídal o spoustu peněz, ale prostě všechny to přežili. Což v dnešním videu nebude až tak obvyklý. Shimon na Tinderu působil pod několika pseudonymama, včetně teda toho, že se vydával za Simona Levieva, syna výkonného ředitele LLD Diamonds Lva Levieva, izraelsko-ruského miliardáře, který ho teda Forbes označil jako krále diamantů. Shimon dokázal vytvořit takový Ponziho schéma. Takhle vlastně fungují i pyramidy, ne ty v Egyptě, ty investiční. Jde teda o podvod a ne zas tak jako neobvyklej, přišel s ním ve 20. letech minulého století italský přistěhovalec Charles Ponzi. Ten přijel do Severní Ameriky a investorům tam slíbil výhodnou investici s výnosem 40% za 3 měsíce, což prostě zní až moc dobře. Až tak moc dobře, že je to nereálný. Ponzi měl ale jednoduchý plán. Ty dřívejší investory vyplácel z peněz z těch nových investorů a zbývající peníze si nechával.
Tím, že od něj fakt prostě odcházeli lidi s penězma, tak to lákalo víc a víc dalších lidí a Ponzi za půl roku získal víc než 30 tisíc investorů. Jenže on prostě nevytvářel žádný opravdový zisky, jenom točil peníze a tak ten jeho podvod nakonec samozřejmě skolaboval a jeho investoři přišli celkem asi o 200 milionů dolarů. To by v dnešní době dělalo asi 207 milionů dolarů a tohle samý vlastně dělal i Shimon. Jeho kriminální kariéra začala ale ještě před Tinderem. Jako teenager v Izraeli ukradl nějaký šeky, který použil na to, aby si koupil Porsche a zaplatil si pilotní výcvik, ale přišlo se na něj a v roce 2012 byl obviněný, jenže teda jemu se podařilo z Izraele utéct do Finska, kde byl ale o 3 roky později zatčený a uvězněný za finanční podvody, kterých se dopustil hnedka na 3 ženách. A tady prostě už to začíná. V roce 2017 ho pustili a on si úředně nechal změnit jméno na Simon Leviev a finský úřady ho teda vrátili do Izraele, kde měl být taky obviněný a souzený, ale jemu se prostě podařilo ze země znovu utíct a tady právě začíná jeho Tinder éra. Jeho hra byla fakt jako promyšlená, on si nejdřív získal důvěru svých obětí a nalákali na své bohatství, který teda ale samozřejmě nebylo skutečný, ale byl dost přesvědčivý, protože teda z peněz, který ukradl už těm předchozím slečnám, těm dalším kupoval zahraniční dovči, zahrnoval je květinama, bral je na různý večeře do VIP salonku a oni mu celkem pochopitelně začali věřit a Simon jim potom teda začal tvrdit, že kvůli násilný povaze obchodu s diamantama je prostě teďka v nebezpečí. Třeba jim posílal fotky svého bodyguarda Petra s rozbitou hlavou, s tím, že na něj prostě někdo zaútočil a svým přítelkyním tvrdil, že se prostě musí skrývat a nemůže využívat svoje kreditní karty, aby ho ty jeho nepřátelé podle nich nevystopovali. A prostě se jich začal ptát, jestli by mu nemohli oni poslat nějaký peníze, že prostě jim to samozřejmě hnedka vrátí, jak bude moc, ale že teďka potřebuje hotovost. A ty ženy mu samozřejmě chtěly pomoct, protože si mysleli, že to je jejich přítel, a tak mu ty peníze dali. A byly to fakt jako obrovské částky, které oni ani neměli a museli si na ně půjčit. A často si teda půjčovali na svoje platinové karty, protože to prostě bylo nejjednodušší a nejrychlejší řešení. Jenže teda nevýhoda tady těch půjček je, že pokud ty peníze nevrátíte hned, tak mají fakt vysoký úroky. Oni si ale mysleli, že je to jediný způsob, jak můžou svému příteli pomoct. Byl totiž přesvědčený, že jim ty peníze fakt jako hnedka vrátí, jak bude moc, protože je přece bohatý, jak jim ukázal, jenže nebyl. V roce 2018 třeba jeho přítelkyně, nebo jakoby spíš oběť, z Londýna letěla do Amsterdamu s 20 tisíci librama v hotovosti, aby je předala Simonovi, protože se myslela, že mu tím prostě zachrání život. Ona ty peníze samozřejmě neměla jen tak jako na účtě. A taky přesvědčil, aby předstírala, že pracuje pro jeho firmu, která ale vůbec neexistovala a že má fakt vysoký plat, aby se teda mohla zvýšit výběr na kartě a vybrat tolik peněz. Tohle to má fakt jako velký úroky, když se takhle půjčíte peníze a právě hnedka nevrátíte a taky zůstaly dluhy ve výši 200 tisíc liber. Pretends that he cares so much for other people, so you want to care for him as well. I just hate that I did this, you know? Not this monster that everybody has created. Samozřejmě tady to nebyl jediný případ, odhalila ho až jedna slečna, ta se jmenuje Charlotte. A v roce 2019 se s ní setkala v Řecku, jenže prostě frajerka nějak jako poznala, že má falešný pás a začalo jí to hodně smrdět a nahlásila ho Interpolu. On byl po tajtom teda zatčený a vydaný do Izraele, kdy za ten pás dostal 15 měsíců vězení. Inchester odseděl jenom 5 a pak byl propuštěný za dobrý chování a nikdy nebyl obviněný z těch finančních podvodů. Authorities estimate he may have scammed in total $10 million from victims around the world. On sám tvrdí, že není podvodník a svoje peníze si vydělal investováním do Bitcoinu. I want to clear my name. I want to say to the world, this is not true. How do you fund your lavish lifestyle? I'm a legit businessman. You know, I bought Bitcoin in 2011, which was nothing. I don't need to say how much it's worth now. A v současné době teda žije v Tel Avivu, ale vyšel ten dokument o něm, který celou tady tu situaci dost jako dokazuje. Ale prostě Simon nebo Shimon, nebo jak se teďka vlastně jmenuje, se rozhodl, že i tady to využije pro svůj prospěch. A potom, co dokument vyšel, tak se spojil s agentkou Ginou Rodriguez, která má svoji agenturu, která teda zastupuje klienty, který se chtějí stát celebritou.
celebritama a náš Tinder Swindler tvrdí, že by se teda chtěl prosadit v Hollywoodu a založit si vlastní seznamovací show a případně i moderovat podcast. A jako největší bizár mi přišla situace, kdy on dával nějaký rozhovor a vedle něj seděla jeho nová přítelkyně, modelka Kate Conlin, a ona řekla, že jeho údajný oběti si všechno vymysleli a že prostě to na něj jenom narafičili. My God, it's like how someone can build such a fake story. I'm not a fraud and I'm not a fake. People don't know me, so they cannot judge me. A on ji pak do kamery políbil a já doufám, že tady to ještě někde najdu a ať vám to sem prostě můžu dát. Protože jsem si to samozřejmě neuložila, ale to byl jakože extrémní WTF moment. Jakože frajerko, můžeš být reálně další. I got a bad feeling about this. Tinder Swindle příběh není nic, čím byste si jako chtěli projít, rozhodně ne, ale věřte mi, že existují i mnohem horší. Podíváme se teďka totiž na 24-letou Sydney Love z Nebrasky. Naposled o ní její blízký slyšeli, když 15. listopadu 2021 poslala snap, u kterého byl popisek, že je připravená na svoje rande. Ona se totiž měla sejít s ženou, kterou poznala právě na Tinderu. Ta se jmenovala Audrey a už teda jednou se viděli a protože to rande podle všeho dopadlo dobře, tak samozřejmě následovala i druhá schůzka, jenže ta už tak dobře nedopadla. Že se něco děje, bylo jasný hnedka druhý den ráno, když Sydney nepřišla do práce, nebrala telefon a prostě se jí to vůbec nepodobalo. Takže její rodiče se vydali za ní domů a tam našli jenom její kočku a oni později řekli, že prostě tady to by jejich dcera jako nikdy nedopustila, že když se někam chystala, tak se prostě s někým domluvila, aby se o tu kočku postaral nebo prostě něco a ta kočka tam byla jako očividně opuštěná. Takže její rodiče na nic nečekali a zmizení svojí dcery nahlásili na policii, protože se prostě báli, že třeba jejich dceru někdo unesl, že se jí něco stalo. Policie teda hnedka začala podezřívat právě Audrey a ukázalo se, že Audrey vůbec není Audrey, ale jmenuje se Bailey Boswell, je jí 21 a žije se svým 51-letým přítelem Aubrey Trailem. Oba ale tvrdili, že nevědějí, kde Sydney je. Bailey přiznala, že se s ní setkala, ale že prostě jako v pořádku odešla a neví, co se jí stalo. Jenže 4. prosince došlo ke zvratu v případu. Kriminalisti totiž našli Sydney a rozhodně nečekali, jak brutální to bude. Protože její ostatky byly rozděleny na 14 kusů a ty byly nacpaný do různých pytlů. A některé její části se dokonce jako ani najít nepodařilo. Opět se na prvních místech seznamu podezřelých ukázala Bailey s Aubrey. Policie je oba zadržela a ukázalo se, že tady ta dvojice nemá na svědomí jenom Sydney, ale nalákali takhle víc žen do takového jejich sexuálního kultu. Když s Aubrey probíhal soud, tak tam svědčili ještě tři další ženy, které tvrdili, že je Aubrey pomocí Bailey a Tinderu nalákal do svého kultu někdy mezi červencem a listopadem 2017 a popsali, že Aubrey nutil s ním a s dalšíma ženama mít styk, museli mu říkat tati a přesvědčovali o tom, že je upír a umí lítat a číst myšlenky. Aubrey řekl, že neměl v úmyslu Sydney připravit o život, ostatně jakoby i ty další tři holky to přežili. Ale že Sydney, když prostě uviděla, o co jde, tak s tím nechtěla mít nic společného a začala vyšilovat a vyhrožovala jim, že to nahlásí na policii a taky Aubrey uškrtil elektrickým kabelem. Je to hrozný. Vůbec nechci, aby to vyznělo, že nějak jako svádím vinu na Sydney. Já v tenhle moment by byla jakože OK, sexuální kult dobře, v pohodě, vylezla bych z toho baráku a až pak bych jako volala policii. Myslím si, že nikdy nevzniklo nic dobrýho z toho, když tomu člověku začnete vyhrožovat policii, protože pak jako by se cítí v úzkých, že jo, a pak to pro vás nemusí dopadnout dobře. Po celou dobu soudu byl Aubrey spoutanej. Soudu řekl, že je mu jedno, co se stalo a jaký druh trestu dostane, a tak dostal trest smrti. Patří mu to, pardon, ale jo. Bailey se nakonec odnesla do životí, i když jí teda taky hrozil trest smrti a byla by tak první ženou v Nebrasce, která by ho i dostala. Aubrey se Sydneyně rodině nikdy neomluvil a řekl, že by to byla urážka. A taky teda dost bojoval za to, že Bailey je nevinná a na zneživení Sydney se nepodílela. Jenže prostě už ji nikdy nikdo neupře, že tam ty holky lákala a patří její trest. A celý tady ten případ je prostě jenom na grc. Můžu vám říct, že dnešní video bude jeden šílený příběh za druhým. Teď jsme tady měli kult a teď tady bude frér, který se nepřenesl přesto, že jeho ségra měla rande. 18
17-letý Cobham McLeland z Edinburghu se přes Tinder seznámil se slečnou, byli na rande a očividně se vyvedlo, protože zamířili ke slečně domů a už spolu prostě byli v posteli, když se tam načepal bratr té slečny, jenže to, co pak následovalo, si Cobham podle mě ani jako nedokázal představit. Dylan, bratr té slečny, ho podle obvinění unesl. Nebo jakoby takhle, oni pořád byli v tom domě, ale prostě se Cobham nemohl dostat ven, takže to bylo klasifikovaný jako únos a Dylan mu teda začal ubližovat. Tady to peklo trvalo 2 hodiny, než na místo přijela policie a záchranáři, který zavolala právě ta slečna. I když už ale na místě policie byla, tak Dylan Cobhamovi pořád ubližoval a až namířený zbraně ho donutili přestat a to na něj prej ještě jako museli celkem dlouho mířit. Cobhama odvezli do nemocnice se spoustou zranění, které zahrnovaly zlomený nos, zlomený zápěstí, hlubokou řeznou ránu na čele, další řezný rány na rameni a popáleniny na různých částech těla, včetně zad. Nějakou dobu byl i na jipce, ale asi po týdnu byl potom z nemocnice propuštěný. I když to zotavení, jak fyzický, tak psychický, bylo na mnohem delší dobu, pochopitelně. Cobhamova rodina řekla, že jejich syn z té zkušenosti odnesl trauma a posttraumatickou stresovou poruchu a řekli taky, že jsou samozřejmě hrozně vděční, že jejich syn jako tady to všechno přežil, ale že ho čeká prostě ještě fakt dlouhá cesta se spoustou terapií, než se tady tím vyrovná. Dylan si nakonec od soudu odnesl 7 let ve vězení a soudkyně mu řekla, že prostě nadále představuje riziko pro veřejnost, protože si neuvědomuje, jak závažný čin spáchal a co tím Cobhamovi způsobil. Dylanův právník řekl, že jeho psychologický posudek vykazuje známky toho, že si Dylan v minulosti prošel traumatem, což by prostě mohlo přispět k tomu jeho agresivnímu výbuchu. V dospívání totiž Dylanovi zemřeli 2 lidi z jeho blízkého okolí, což prej vedlo ke změně jeho chování. Na druhou stranu, pardon, ale prostě není první ani poslední, komu se něco takového stalo a i když je to hrozný, tak za mě to rozhodně není omluva pro to se takhle k někomu chovat. Polehčující okolností mu ale bylo, že se přiznal velmi brzo, nesnažil se zapírat a projevil lítost. Na druhou stranu Cobhamova právnička upozornila na to, že prostě už z minulosti má Dylan záznamy o násilných trestných činech. A tak si na jaře 2021 odnesl 7 let, hrozilo mu teda až jako 10, takže pořád nedopadl až tak špatně. Za mě to je docela jakoby nízký trest na to, jak moc době byl ten kluk, já mám se nemůžu dát ani prostě všechny fotky, protože některé ty zranění jako fakt vypadají hrozně, ale na Google to je, kdyby vás to zajímalo. Samozřejmě takovýhle incidenty, i když za ně přímo Tinder nemůže, pro ně rozhodně nejsou dobrá reklama a nejsou to jediný příběhy, které se odehrály. A tak se Tinder snaží podniknout nějaký kroky, aby dokázali podobným situacím zabránit. Od června 2016 do Tinderu můžou přihlásit jenom lidi starší 18 let, což jakoby je sice hezký gesto, na druhou stranu jenom tam prostě zadáte svoje datum narození, není to nějak jako ověřovaný žádným dokumentem, takže to ve finále není až tak moc průkazný. Tím, že má Tinder sídlo ve Spojených státech, tak většina opatření začíná a testuje se právě tam, než se spustí do zbytku světa. V roce 2021 společnost investovala do neziskové společnosti Gabbro, která pracuje na tom, aby se do aplikace integroval software, který by uživatelům umožnil provádět takzvané ověření spolehlivosti u lidí, se kterýma mají ten match, což teda znamená, že by vlastně zjistili, jestli mají nějaký záznam v trestním rejstříku. Je to hodně kontroverzní krok, spousta lidí ho kritizuje. Na druhou stranu prostě ano, děje se to, že jsou lidi, kteří si na Tinderu hledají svoje oběti. Kritici tohoto opatření tvrdí, že veřejný záznamy často obsahují chybný nebo zastaralý informace. Na druhou stranu, jakoby co to znamená zastaralá informace, pokud jste prostě někomu ublížili, tak je jedno, že jste to udělali třeba 10 let zpátky. Společnost Gabbro taky uvedla, že nebudou zveřejňovat třeba záznamy o držení nějakých nelegálních látek nebo přestupky, ale dej jim hlavně prostě o činy, které souvisejí s násilím nebo ty činy, které by mohly znamenat potenciální nebezpečí pro ty další uživatele. A ještě jakoby jednou chci zdůraznit, že se to ukáže jenom lidem, se kterými se propojíte, není to nějak jako
veřejně prostě na té vaší nástěnce, i když teda právě ta databáze těch přestupků a trestných činů je veřejná a můžete se jako normálně dohledat. Je pravda, že prostě když jdete na Tinder a s někým se mečnete, tak vás nenapadne jako hledat na internetu, jestli prostě třeba něco nespáchal. Na druhou stranu, když pak jako jdete na rande s někým, kdo má třeba dlouhou historii násilných trestných činů, ještě třeba násilných trestných činů vůči ženám, tak jako necítila bych se úplně bezpečná a chápu tady ten krok v jistém smyslu. V roce 2020 taky Tinder povolil takový tísňový tlačítko, aby právě zlepšil bezpečnost svých uživatelů. Musíte mít nainstalovanou aplikaci Noonlight, kterou nějak propojíte s Tinderem a před cestou na schůzku si uděláte selfiečko, abyste teda dokázali, že jste to skutečně vy. A pokud se na rande něco pokazí, tak můžete prostě stisknout takový jako nouzový tlačítko, který policii předá přesný údaje o vaší poloze a dá vědět záchranné služby. Což mě jako upřímně přijde celkem chytrý. Zatím tady ta služba teda funguje jenom ve Spojených státech, ale plánuje se, že by se rozšířila i do dalších zemí, které Tinder využívají, aby se ty lidi prostě na těch schůzkách cítili zase bezpečněji. Doufám, že vás tady to video nevyděsilo, rozhodně to nebylo jeho účelem, jenom jsem prostě měla zálusk zpracovat tady ty příběhy už delší dobu a teď se to tak nějak jako sešlo. Rozhodně se seznamujte, randěte, ale prostě jenom na sebe dávejte pozor. Já naprosto chápu, že dopisování je otravný a je lepší toho člověka prostě vidět a povídat si z očí do očí, ale dobrý místo na první schůzku je rozhodně nějaký veřejný, třeba nějaká kavárna v centru a tak podobně, takže prostě na sebe dávejte pozor. To bude už dneska ode mě všechno. No, doufám, že se vám video líbilo, jestli jo, tak budu moc ráda za like a odběr a uvidíme se zase příště. Ahoj!